Dneska bych vám rád ukázal, co si všechno beru do lesa. Takže teďka mám takovou starou módu a nosím všechno v tom, v téhle brašně. Byla to původně brašna na plynovou masku, ještě byla vyšší, jsem ji ufik. Ze spodku udělal nějaký sumky, tady z toho tašku přes rameno. Je to gumový, protože to je trošku proti vodě. Nějak extra se to neprotrhne, je to pevný starý matroš. A hlavně celý to stálo 15 korun. Takže když to ztratím, roztrhnu, rozbiju, tak mi to bude stát míň, než když budu mít třeba Max Pression, Fatboye a podobný. Tohle dva druky zapínání. A ukážu vám, co sebou nosím. Jako první tady mám takovýhle pytlík. Je to prodyšný. Takže v létě v tom třeba chladím pivo v potoce. Nebo do toho sbírám lesní plody, borůvky, maliny, houby. Já tady mám rukavice. Tohle jsou nějaký starý kožený rukavice, který jsem našel doma. Nosil jsem takový moderní. Ale jak říkám, vracím se trošku s dobou. Takže nosím tyhle ty hnedka. Tak tady je. Zase říkám, vracím se s dobou. Ale rád používám i moderní techniky, takže tady je provázek jutovej namotaný na kusu gumový hadičky. To je lepší než paracord, s tím rozdělám oheň a přírodě to neuškodí, když to někde kousek ztratím. Nebo prostě, když si odmotám dál santáček nebo deník, všechny zápisky o učení lesní moudrosti, o cestování a tak podobně. Se začátkem jara sebou začínám si tuto knížku, průvodce přírodou, neznám úplně všechno, takže radši se kouknu. Dále tady harmonika, silverstárka, nějaký to pobroukávání, když jsem v lese třeba sám, nebo tak podobně. Potom tu mám klíče od domova, švýcarák a KPZ-ku. Tak už tady je jenom tahle ta litrová nalgenka, která už se mnou jezdí rok a půl. Taky je vidět, že je pěkně odřená. Nosím ji denně do školy, plus víkendy na vandry. Urval jsem už to ucho, takže bylo prasklý. Jsem říkal, že ta litrovka stejná výdrž jako láhve Nalgen. Vím, že tady u toho byla cena 70 korun. Výborný kus. Pak nosím ještě sebou foťák, tím zrovna natáčím. Na ruce je paracord na rámek, hodinky a v kapse takovej upravený Victorinox. Nově přelakovaný. A ze Spearpointem sražená špička. Takže takový mix vybavení, co nosím do lesa na ty jedny. Nebo v té tašce nosím i věci, pak ještě mošnu s penězma a to nosím na víkendy a podobně. Takže to je tak všechno. Stačí minimum. Tak se mějte, ahoj.